Víte, přímo v srdci arabského světa leží jeden národ, kterému se přezdívá Země tří hvězd, Al-Mahráka. Ale co ty hvězdy doopravdy znamenají? Dnes se ponoříme do příběhu víry, identity a taky velkých geopolitických ambicí, který se za nimi skrývá. Říká se, že vlajka národa je takovým klíčem k jeho duši. A v případě Al-Mahrakahu to platí dvojnásob. Tyhle 3 rudé hvězdy, to není jen nějaký design, je to v podstatě kronika jejich vzniku, jejich kultury a jejich pohledu do budoucnosti. Takže jaký příběh nám vlastně vyprávějí? Tak, nejdřív se dějme taková ta rychlá, základní fakta, abychom byli v obraze. Máme tu Islámskou republiku s počtem obyvatel ani ne 500 000. Ale, a to je to klíčové, ta poloha, jižní pobřeží Ážurejského moře. Právě tohle místo, jak za chvíli uvidíme, je naprosto zásadní pro celý jejich příběh. No a tady to všechno začíná, u té první hvězdy. Ta symbolizuje dost dramatický zrod celého národa. Historie Al-Mahrakahu totiž není psaná jen tak obyčejným inkoustem. Je psaná vírou a obrovskou touhou po svobodě. Pojďme se podívat, jak k tomu vlastně došlo. Všechno to začalo takovým tím náboženským pnutím, a to ještě v 21. století. Co bylo na začátku jen takový vnitřní neklid, postupně přerostlo v silné hnutí za autonomii a nakonec v roce 2092 to vyvrcholilo vyhlášením plně nezávislé Islámské republiky. Nebyla to vůbec krátká ani jednoduchá cesta. Ale jasně, žádný národ nevzniká ve vzduchoprázdnu. Pro sousední arabské státy byla Al-Mahráka vytouženou, dalo by se říct, bránou k moři. Byl to strategický přístupový bod, který se jim prostě vyplatilo podpořit. A přesně tahle podpora byla v prvních letech naprosto rozhodující pro jejich přežití. Dobře, od politiky se teď přesuneme k srdci celého národa, k druhé hvězdě. Ta totiž nepředstavuje nějaké hranice na mapě, ale duši a unikátní identitu lidí, kteří v Al-Mahráku žijí. A teď poslouchejte. Oni sami sebe nazývají Abna al-Nur, což znamená synové světla. A tohle není jenom je to jejich životní filozofie. Celá jejich kultura je postavená na hledání světla, jako symbolu božské pravdy, úplně ve všem, co dělají. A tahle filozofie světla se prolíná opravdu naprosto vším. Města nespravují starostové, ale takzvané rady světla. Jejich umění je plné geometrických tvarů a poezie. A všechno to vrcholí každý rok na velkém festivalu 3 hvězd. Je to prostě kultura, kde je symbolika hluboce propojená s každodenní realitou. A asi nic tu nevystihuje líp než tenhle úryvek z jejich národní hymny. 3 hvězdy vedou světlo, pravda stoupá a svoboda se vrací. V těchto několika slovech je vlastně obsažena veškerá jejich hrdost a víra ve vlastní osud. Působivé, že? Tak, a tím se dostáváme ke 3. hvězdě. Ta představuje motor celého národa, jeho ekonomiku. Protože Al-Mahráče se rozhodně nedívá jenom do minulosti. Naopak, má hodně ambiciózní plány pro budoucnost. Na čem tedy jejich ekonomika stojí? Klíčové slovo je tady diverzifikace. Chápete? Nesázejí všechno jenom na jednu kartu. Mají zemní plyn, mají měď, ale zároveň chytře těží ze své strategické polohy pro námořní obchod a taky hodně investují do technologií. Je to prostě chytrý mix, který jim dává stabilitu. A právě ty technologie, to je jejich velká sázka na budoucnost. Al-Mahrákách se cíleně snaží stát takovým arabským centrem pro inovace. Láká startupy v oblasti obnovitelných zdrojů a umělé inteligence. Tím si vlastně aktivně budují místo v globální ekonomice zítřka. No jo, zní to skoro idylicky, že? Ale samozřejmě žádný příběh není takhle jednoduchý. Všechny 3 hvězdy, ta víra, kultura i ekonomika, musí zářit v sousedství, které je, řekněme, plné napětí. Jaké výzvy tedy stojí tomuto mladému národu v cestě? Je to opravdu křehká rovnováha. Na jedné straně tu máme Ážuraj, toho bývalého vládce, se kterým je sice pojí ekonomická závislost, ale zároveň obrovská kulturní rivalita. No a na druhé straně na ně tak trochu číhá Kamária, další sousední mocnost, která s nimi soupeří o regionální vliv. Je to neustálé balancování na geopolitickém ostří nože. A tím se nám ten kruh krásně uzavírá. Vracíme se k naší úvodní otázce. Co tedy ty 3 hvězdy znamenají? No a teď přijde to nejlepší. Odpověď je totiž dvojí.
Na jednu stranu symbolizují ty vznešené ideály, víru, jednotu a národ, ale zároveň mají i úplně pragmatický význam. Představují 3 hlavní provincie, které tvoří republiku. Je to vlastně dokonalé spojení ideálů a reality. A tak nám tu zůstává klíčová otázka. Al-Mahraka je země plná příslibů, se silnými základy, o tom žádná. Ale bude síla jejich 3 hvězd stačit na to, aby překonala všechny ty vnější tlaky a udržela si své místo na nebi? No, to nám ukáže jedině budoucnost.